moja pani Jan Grał. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Znáte to určitě, jste to četli tisíckrát o tom Uberu, jestli to může jezdit, nemůže, dodržuje zákony, nedodržuje, sešli se s předsedou vlády a nevím co všecko a tak dále. Tak moje zkušenost z minulého týdne, jenom abyste měli představu, já rád jezdím takovýma těma prémiovýma službama taxivozů. Až tak daleko jsem to v životě dotáhl, že si to můžu dovolit. Vzít si takový ten lepší taxík, to znamená, že mám garantovaný auto, bude většinou čistý vevnitř, šofér kultivovaný, zdvořilý, někdy dobře oblečený, někdy má i cit pro to, jestli se mnou má bavit nebo ne, na což jsem trošku háklivý. A je tam někdy i voda k napití. No prostě je to lepší služba, když už trávíte ty hodiny v tom autě po Praze, tak je to přece jenom určitý pohodlí. Tak jsem si říkal, že si některou objednám. A já si to rád objednávám z aplikace, protože nerad telefonuju a zmačněte číslo 2 a přepojím. A tak z aplikace to je jednoduché, ještě tam můžete sledovat, jak to auto jede a tak dále. Tak jsem vyzkoušel jedno, těm nefungovala aplikace vůbec, takže jsem si vzal druhou službu, to jsem objednal a za chvíli mě přišla zpráva, že bohužel moji objednávku nemůžou přijmout, protože nemají vozy. No, tak jsem si vzal třetí, taky jsem to objednal, tam to všechno potvrdili a asi za 10 minut přišla zpráva, že ji nemůžou potvrdit, protože nemají vozy. Co si říkal, ono je 10 dopoledne, asi se něco děje v Praze. Zřejmě všichni jezdí prémiovými taxíkama, takže jsou asi všechny obsazený. No tak jsem to nechal bejt a za dalších pár dní jsem potřeboval zase někam je, tak zase, že si vezmu prémiovej vůz, přece jenom. Bylo to týden potom, co neměli žádný vozy, tak jsem si říkal, taková náhoda se nebude opakovat. Tak jsem zkusil ty první, těm ta aplikace pořád nefungovala. Tak jsem zkusil ty druhý, ty to ani nepřijali tu objednávku, protože řekli, že nemají vozy. A ty třetí to udělali jako minule, že po chvilce přišla SMSka, že vozy nemají. Takže já jsem si říkal, tady nejsou auta, došly auta. To je ten dražší taxík a on není. No ale pak jsem si řekl, že je to možná šťastná nebo nešťastná schoda náhod. Potřeboval jsem jet na letiště, tak jsem si řekl, no ale tak to není problém, protože to bude ráno v 6 hodin, objednám si to dopředu. Tak na ráno na 6. prémiovou službu taxi s minerálkou a čistým a kultivovaným řidičem. Všechno prošlo, dobrý, tak jsem si šel lehnout a než jsem se umyl a vyčistil si zuby, tak mě přišla SMSka, že to není možný, protože nemají vozy. Ráno v 6 hodin nemají vozy, večer nemají vozy, dopoledne nemají vozy, nikdy nemají vozy. A já vám něco řeknu, a když ho jednou měli a já byl dojatej, že můžu zaplatit víc za taxíka v Praze, tak nepřijelo to kvalitní auto. Přijelo úplně normální auto s úplně normálním šoférem, který už z dálky hulákal nazdár. A když jsem si do toho auta sedal, tak jsem si všiml, že má přes sebe ohromný nápis nejlevnější taxi v Praze. A já říkám, já jsem si ale objednával, a on říkal, nemají vozy. Zlatý